At the roundabout, take the third exit. Exit now. At the roundabout, take the second exit. Keep right. Exit now. Get ready to turn right. Turn right. Get ready to turn left. Turn left. It's all over now. Okay, here we go. Time to hit the road. Get ready to turn right. Turn right. Get ready to turn right. Turn right.
keep right, and then exit right. Exit right. Keep left. Keep right, and then exit right. Exit right. Go straight on. At the roundabout, take the third exit. Exit now.
Go straight on. Keep left, and then continue straight on. Go straight on.
Keep left. Keep left. Keep right and then exit right. Exit right.
Go straight on. Keep left.
Keep left. Vůbec nějak asi ne, viď? Ale na pick-upu asi ne, ne? Že jeďte. Je to nastav na spouštění při startu, že jo? To mám to samý s trackbookem. Hlavně už řeším jenom ten pick-up a traky. Trackbook mám jenom to, že tam je firma, ale jinak to je úplně ničem, ten trackbook. Takže pro nás je přednější ten pick-up a traky. Tam není ani žádná komunikace, nic, ale v tom trackbooku, ale to je prostě úplně... Když jedeš konvoj, když máš zaplý konvoj, tak okrádá o kilometry jak svině. Včera jsme testovali ATS-ko, tu coast mapu, co jsme jezdili normálně, jezdím normálně, tu Ameriku prostě komplet. A na 12 000 zakázce 200 km ubralo, vole. Tak to jdou do prdele, vole, ten trackbook, vole, a celý SCS-ko, vole. Traky, vole, piká, všecko to, vole, zapíše. Co najedeš, prostě to ti zapíše, vole. Úplně na hovno, ta aplikace, vole. To je různý, protože on, každá ta mapa má nějaký měřítko. A když jsi v konvoji, tak to je voně psal, já jsem si psal s tím týpkem z SCčka. Že každá ta, ty máš jiný měřítko máš v singlu, jiný měřítko máš v mulťáku a jiný měřítko je v konvoji. A v konvoji to je ještě udělaný tak, že prostě to máš jak mě to tam psal, že oba stejný, aby se to vyrovnalo, ale prostě to okrát. Na ETS-ku na EA mapě, co jsme testovali,
tak na tisícovce nebo kolem tisícovky, tak to se bralo kolem 50 až 80 km. Což by ještě jakž tak šlo. Ale jako dvě stovky, vole, to se brát v ATS-ku, ale to je dost. Sice to tam najedeš rychle, ale je to vole v omrzku. Když pojede vole 8 lidí, máš to 1600 km, to je úplně na piču. Propadla arku, viď? Ani ne. Kde máme tyto vole, průjezdní, neprůjezdní vole. Vedle průjezdní, zase jsem se netrefil. Zakázku myslíš 19 tisíc, jo? Se dá udělat na promodech. To nejde, tak tam jde o to, že jsme jezdili ty kilometry, že jsme jeli z Iráku do
Bolungarviku do, na Island, že jo, tam se teda dali ty kilometry udělat. Jináč na základní mapě toho moc neuděláš. A tak mulťák, jako tu my jezdíme mulťák, hlavně to, že zás třeba někdy jede víc a hlavně jestli tam můžeme vytvářet zakázky, takže... Reálně to, jako vytvářím třeba i přes traky, já s tím problém nemám, ale... Find a new route. Já jsem si zapomněl sjet do hajzlu. No, to je to pak nějaký třeba půl tisíce, kolik to může, ale víc to nemá. Keep right. 4 max, ale to asi ne. Moc nerad nechávám rozjet ty zakázky, protože každou chvíli, ale... Jo, to je normálně, když máme volno, tak to je normální hrací doba. Hele, my vydržíme u toho, vole, to je... I 16 hodin dokážeme hrát. 16-18, to není problém. Když jsem měl těch 12 200 nebo kolik to bylo tady na tom, na té EA mapě, tak to bylo něco kolem 8 hodin reálného času, takže... Keep right and then exit right. Exit right. Jakmile se přepálíš, tak pak tohle jsem byl schopný to třeba 2 měsíce nezapnout, jo, takže... Bo já když jezdím v singlu, tak já má jako pokuty mám zaplý, ale mám mod na rychlost. Jo, že prostě nedostanu pokutu za rychlost, co se týče ve městě nebo mimo. Ale semafory, srážku s vozidlem, váhy,
protisměr a to si musím všechno hlídat, když jako chci. Akorát neuznává jakoby tu rychlost, no. Protože jsou třeba místa, kde už ví, že nějaký ten radar je, tak toto, ale když pak... Čeká na poslední chvíli, ti to tam pustí, vole, když se přiblížíš, takže... No to já jsem zkoušel teďkom, protože jsem si tam dal ten brazilský mod na dopravu. Takže tady jezdí starý herci. Tak jsem to chtěl vyzkoušet, co jak. Jak to bude fungovat? Hned někde, no, když si to nepohlídáš. Záleží, jak to máš nastavený. Třeba já se řídím podle trackbooku jenom. Trackbook mám nastavený pípák na 101. A pokud mi to tam náhodou skočí, tak to prostě okamžitě mažu a jedu něco jiného. Ničím jiným se prostě neřídím, než tím trackbookem posraným, no. Že pick-up nebo traky tam mají jinou jako jináč počítají prostě tu rychlost, protože v trackbooku mám vyzkoušeno, že když to tam na chviličku skočí na 101, když to tam propliká, tak to prostě nezapíše ještě závodku, ale pick-up nebo trackbook prostě to bere asi na celý ty. Na celý čísla, nebo ne desetiny, nebo setiny, jak třeba trackbook. A jakmile si to objeví 101, tak už to... Vole, jeď. Tak už to tam hodí závodku. Jo, on třeba problikne, že tam na trackbook třeba problikne 101, ale oficiálně tam je třeba 100 celých... Já nevím, 5 nebo 8 nebo prostě tam nebylo fyzicky těch jedna, no. Ten semafor to je taky, to je to samý. On prostě nepočítá tak, jak by to měl, když ti tam skočí ti tam třeba závodka a ty bys to zrušil, tak bys si zjistil, že na trackbooku prostě to mohl klidně odevzdat, protože to závodka nebyla. To je jak říkám, oni má třeba celý čísla, trackbook, takže prostě dokud tam není vyloženě 101 celých, tak to nezapočte jako závodku. Ale traky nebo pickup ti tam hodí 100 celých, nula něco, nebo jo, 100,1 a už to bere závodku, není to 101, ale 100,1 třeba.
jasný, protože nad 9.6 to začne blikat oranžově. A 101 to je pak červeně, ale to je prostě... Jo, teď mě to napsalo na early race, jako protože jsem měl 9.6. Jinak... Do 9.5 je reál statistika zeleně. Tam je do 9.6 nebo do 9.8 to tam je. A pak je to ono. Máš na 3 směny, nebo jak to máš, nebo máš 12 krátký dlouhý? Keep right, and then exit right. Exit right. Get ready to turn right. Turn right. Keep right, and then turn right. Turn right.
ready to turn left. Turn left. Keep right, and then turn right. Turn right. Turn left. Finally, we are here. A co máš se Steamem? Ale co máš tím s Steamem, jakože je pod jiným účtem, jako to jsi si udělal jiný Steam a jiný trackbook účet, nebo co? Že nejezdíš přes trackbook tím pádem.
Kurva, ale to bylo. No jestli jsi dostal permaban, vole, tak s tím už nic neuděláš. To už ti neodblokujou. Pokud dostaneš permaban na Trackers MP, tak z tohoto a na trackbooku. No, pokud tam ban skončil, tak jako nechápu, proč ten s tím nemůžeš využívat a trackbook, když tam ban nemáš. Prostě si cheatoval, no, co dodat. Na Steamu si určitě dostal vagban, vole. To je začítování. No a na trackbooku. No tak máš. Ne, to je úplně s tím guard, to je úplně jedno, tak napiš podpoře a oni ti to udělají, pokud si zapomněl s tím guard nebo prostě něco. To... Kamoška nedávno, teď minulej, nebo je to 14 dní, 3 neděle. 14 dní asi. Taky někdo se... To je kravina. Taky ukradli účet a do pár hodin to měla zpátky. Se vším všudy. Jenomže ona si udělala si nový údaje, který to poslali a to si neuložila a zapomněla to. Takže jsme to znova řešili na to, taky to pak ještě vrátili po druhý. Protože ten týpek, ona na něco klikla, ale někdo si ji přidal na Steamu, nebo na Steamu, na Facebooku. Pak se jí ze Steamu jí přišla zpráva, že dostala, vole, ban, či co, a že potřebují ověřit tvoje účet a toto, no a tak co ví, ženská, vole, že jo, poslala údaje, vole, a už to bylo, takže on jí sebral vlastně e-mailovku i toto. Takže na ty kódy, který prostě chodil na ten e-mail, tak se je nemohla dostat. No ale dopadlo to dobře, má to zpátky a teďko řeší trackbook. Říkám, napíším tam, že ti prostě ukradli účet a že potřebuješ předělat přihlašovací údaje na trackbook. No, že mezi tím si udělala druhý účet, aby mohla jezdit, vole, a včera dostala banána na 10 dní, vole, za duplicitní účet. Já pám, ty vole, to není normální tohle.
Sakra. Takže. Máme tady něco, mám myslím ty jablíčka, ne? Ne, jo, to je moc, ty vole. Počkej, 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 vole, sedmičky, na to nejsem zralý teď, vole. To je moc. Počkej, tady, tady, tady. Potřebujeme 1100, minimálně. Jo, tady po pobřeží vlastně se říkali. Jo. A to je bank, firma. Ready to roll. Turn right. Jdem. Keep left and then turn left. Já jí hráš, ty vole, se se bude tak kvůli. Turn left. Tak jdem do garáže, si to odemčít. Ale tak jako, ale to je každýho věc, no, tak. Jako já tam mám jako dost věcí a dost, takže bych to třeba řešil, no, někdo to prostě neřeší, no. Keep right and then turn right. Ale jak říkám, pro ní za nic prostě to nemáš za to. A dvoufázový ověření jako Steam Guard, to je prostě to poslední, co to... Stane se, že to zapomeneš. Get ready to turn right. Ztratíš se telefon, vole, kde jsi měl Steam Guard, vole, a prostě... Nemáš se jak připojit, takže turn jako... Right. Napíšeš a oni udělají, jako to je... Get ready to turn right. Že tam bude nějaká jiná... ...kulišárna. Recomputing. Ale ty vole, už tady jsou normálně to, jo. Tady nemusíš ani kupovat garáž, ani rozšiřovat, jo. Turn right. Keep left and then turn left. Turn left. Jaj, počkej ty vole, tam se musím naportit, vole, tam nepojedu, vole, 2000 km do pítě. Vole, to jsem na to zapomněl, vole. Na druhou stranu vlastně, odkaď to je zakázka? Tyhle, to ne, to mě. To bylo... No co je cíl? Jo, to je až... Jo, já jsem jasný, on to je ještě vejš. Aha, jak to jsme doma. Tady jasný. OK.
Rerouting. Never mind. I'll find a new route. Keep left and then turn left. Tak já tě neobviním, že jo, tak jako někdy to může být i nevědomky, že jo, většinou když někdo dostane na Steamu Vagban, tak má za CSko a takových, jo, že prostě použil něco, co do hry nepatří, že jo. A může to být vědomky nebo nevědomky, prostě to... Ale jak říkám, turn jako, left. Pokud je permaban na to, na tracker se pí, tak můžeš hrát maximálně single. Do mulťáku se nedostaneš. A na trackbooku to je to samý. Buď to dostaneš ban na měsíc, na týden, na pár dní, anebo perma. A je to to samý prostě. Z toho Steamu prostě ten trackbook nemůžeš použít. Protože to je provázaný. Já tam rozdávám bady, tam to se mně líbí, když mám období. Měl jsem období, kdy za týden jsem zabanoval 9 lidí. To jako to bylo fajné, no. Já jsem zapomněl sjet, ty vody jsem to měl 2 km. Šajze. Jako mohl bych se tam svepnout přes kameru, jo. Keep left and then turn left. Hodně sporný na tom mulťáku, tam je prostě... Záleží, kdo se k toho ujme, co to je za hráče, nebo jaký to a... Já jsem většinou rozdával tak, nebo reportoval tím a posílal... Protože když to do tebe někdo narve, bezdůvodně... A ani se neomluví, tak prostě jsem to okamžitě posílal. Jo, ale byli prostě třeba týpci, který to do mě narval. Ale prostě napsal sorry nebo něco, prostě toto jo, takže jsem to tak nějak neřešil, že prostě může se stát. Ale pokud to je prostě hovado, right, jako třeba kámoš dostal, vole, ban za to, on jel po hlavní, z vedlejší to do něj narval týpek, on ho nahlásil, ten týpek, co to do něj narval, ho nahlásil,
A on dostal na týden ban, tak se odvolával všecko, ty vole, že to, tak to dostal jenom pak na 3 dny. A zdůvodnili mu to tak, že i když jel po hlavní, tak měl přizpůsobit rychlost a předpovídat, vole. Vá pám do píči, tak kde to jsme, ty vole, ty jedeš po hlavní. Víš, vole, že máš přednost a týpek to do tebe narve, vole, a ještě ty za to dostaneš ban? Vole, oni si tam zvýší rychlo na 105 na promodech, vole, a ty jako máš předvída, vole, který idiot, vole, kde pojede? Tak kde to jsme do prdele, ty vole? Kde to je, ty vole? Here we are, safe and sound. Let's do this. Drive safe. Jako nevím kolik je, ale tak jako vidí, tak ty vole, on ho viděl prostě, jo. On jel normálně, on nejel jak dobytek, my jezdíme do stovky, vole. Tak když jedeš po hlavní, tak jede většinou 9,5, 9,8, vole. A on to do něj z boku narval, tak ty vole, kolik měl jet, vole, 60? To zas to tam dostalo nějaký dítě, ty vole, který si, vole, léčilo mindráky, vole, ze školy. Že tyhle ty admíni, nebo tyhle ty, vole, kokoti, vole, co tam jsou a... Jo, tak jako tohleto tady, oni píšou, že pokud, nebo oni to je i v pravidlech, že na červený, na mulťáku prostě na červený stát nemusíš, pokud nikoho neohryzíš nebo prostě nekřížíš cestu. No, pokud vidíš, že prostě máš volno, tak můžeš proto, ale pokud by tam někdo byl a je jedno na jakou tu a ty by si neto, tak za to, že můžou potrestat, když by to nahlásil. Ale normálně se stavět nemusí. Turn left. To je taky jeden z důvodů toho, že prostě se bavili, nebo mluvilo se o tom, nebo psalo se o tom, že by tam chtěli udělat do mulťáku AIčko, což prostě nejde. To nejde udělat AIčko do toho, nebo jako nejde. Asi by to šlo, ale byly by s tím asi strašný problémy. No, prostě jak by se měli chovat, jak by to mělo to a jako nedokážu si to představit. Jako je pravda, on už to hraje o 50% mít lidí, jo, protože všichni utekli, jo. Začali jezdit single nebo to prostě, jo, takže. A nebo mají ty servery placený, takže. Vejvávalo mraky hráčů prostě na promodech na to, dneska už to je. Na jednu stránku si za to můžou sami, no na druhou stránku prostě. Už to ty lidi přestalo bavit. Nic se neděje novýho. V těch RTSkách prostě nic novýho, jako. V Americe nám ke konci roku ohlásili 2 DLCčka mapový. A včera nebo předevčírem 2. první nebo 2. hned ohlásili další. Takže minimálně 3 budou letos
budou minimálně 3 mapový DLCčka v Americe. A to, že ETS-ko, vole, říkalo, že v roce 2024, vole, že přijde Mercedes MP5, nový Volvo, o kterým už se mluví, vole, rok, dva, to samý ten Mercedes. Keep left a takovýhle ty, Řecko, vole, Skandinávie, to je hudba budoucnosti, vole. Turn left. Do prdele. Rerouting. Recomputing. Přitom to tamhle okopčeš, vole, z promodu. A mají, vole, mají mapový podklad a oni dělají jak to, Rusko, vole. No, to je to samý. Politika, vole, válka, konflikt, okay, vole. Co to má let's find a new route. Ty, vole, s hrou, to je prostě taková chvíli. Never mind. Zase I'll find jsem, a vole, new neodpočil. Route. Shit. Keep left and then turn left. Turn left. Oni věděli, proč to tady mají udělat, vole, to. Keep left and then turn left. Turn left. Jo, ale tak to, to dálkový tady nic neznamenají dálkový, tady to je prostě nic. Keep right jo, and to, then tady, exit tady right. Jedno, jestli máš to. To ty vidíš líp, ale jako tomu držimu to nic neudělá. V konvoji jo, v konvoji tam to vysvítí ta kabinu, ty vole, že to, ale... Ale v mulťáku to... Proti směru tě to nevosilní a zezadu to nějak ne to. Keep left and then turn left. Turn left. Další věc, no. Ale přitom oni si totiž neuvědomují to, že když budeš mít, když dáš přídavný světla, dáš si rampu buď to na masku, anebo si dáš na střechu, záleží, co ti umožňuje. A stačí, když si tam dáš jedno blbý světlo, nebo když si dáš dvě, aby to vypadalo to, tak to svítí úplně stejně, jak když těch světel tam budeš mít 20. Úplně stejně, to jenom to přidá prostě to, stačí, když tam budeš mít jenom ty dvě světla. Tak to svítí úplně stejně. To, že jich tam máš, vole, bambilion, vole, to vůbec, vole, nějaký světelný efekt, vole, nemá vliv. Takže já se pak ani nedivím, vole, těm společnostem a tom, že se jim moc nechce dávat licence nebo takový těch do ty hry, když vidím, jak dokážou ty lidi zbastlit, vole, víš, třeba Scania, vole, to je nejvíc, vole, šítový auto, to je to, ty vole, tak to ty lidi dokážou dojebat, že na to je nejvíc vlastně, nejvíc tuningu a to, že jo, takže to prostě fakt dokážou úplně zprasit. Straight on. Jako
jako mě nevadí je ze skady, jako když to, tak se s ní svezu, když je v traky. To... Finding a new route. Reroute. Go straight on. Je ta týdenní výzva, tak to mě nevadí. Ještě tak ta R-ková, ještě tak jde, protože já nemám moc rád ty počítače a tohleto. Prostě jak to nemá budíky, tak to prostě není palubovka. Go straight on. A z ty nový skany je tam, z ty palubovky nic nepřečteš prostě. To absolutně, to je nečitelný. Další věc, co mě na tom nejvíc, ale nejvíc vadí, je to, že když si všimneš, když máš záclonku vepředu na čelním skle, tak prostě není od sloupku ke sloupku. A mě tam strašně mě tam sere ta mezera. Jaký v jednoduchosti je krása, ale prostě to jde o to, jak prostě to cítíš, no, to je, víš co, to. Mně se třeba líbí i chrom, ale chrom prostě, prostě přirozeně, jako, ne aby to bylo, vole, půlka auta po chrom. Jo, když to vemu zase do Ameriky, tak tam prostě ten chrom zase v Americe patří, prostě tam ty auta jsou prostě takhle dělaný, jo. Ale v ETS-ku prostě ty chromový a... Go straight on. Nevím, je. Někdy toho je až moc prostě, no. Jedno, jako, já třeba jezdím, já mám starý Volvo, FHčko, to klasika, malou kabinku pěkně, pak mám tu 16, to novější, a mám Mercedesa, jo, Média, ten má 620 koní, ten má 700 bade, ale já prostě beru zakázky, nebo když si chci vychutnat tu jízdu, tak prostě přijedu do firmy. A hele, tam se mě strašně líbí prostě ta palubovka, to je úplně nádherně čitelný. Máš tam budíky, v prostředku máš display prostě čitelný, všecko, jo. Vidíš tam dojezdy, vidíš tam spotřebu, vidíš tam to, úplně na pohodu. A jezdím prostě to, přijedu do firmy, a když si třeba robím zakázky nebo to, tak to dělám něco jako to máš prostě exterky, anebo prostě klasické zakázky. Vždycky máš z firmy, bereš něco do ty firmy, kde to prostě patří, jo. A nepojedu ty vole tamhle do lomu, abych tam vzal nějaký počítačový procesory nebo zdravotnický nástroje a vez to někde do řítě, vole, kde prostě, jo. To, prostě z ty firmy beru prostě nějaký adekvátní náklad, který prostě jde do ty firmy prostě zase, jo, aby to tak nějak pasovalo. Takže mě je úplně jedno prostě s čím, co pojedu, jo. Říkám, proto jezdím ten traky a pick-up, protože je to změna prostě a děláš něco prostě jiného než furt. Jediný, co mám na tom Mercedesu, tak tam mám, že tam mám jakoby nazelenalý světla.
to mám i v mulťáku. To je mod, prostě, který jsem si tam hodil a prostě jde i v mulťáku. S tím, že prostě v singlu si to auto koupíš, prostě s těma světlama, ale nesmíš si máš pak hejbat, jako jo, jakmile bys je chtěl před to, tak se to zruší. Takže to, a ono když to pak to, tak to vypadá jakoby z určitého pohledu, to vypadá jako docela fajné. Že on má ty čočky kulatý, takže to vypadá docela fajné. Zkoušel jsem i jako mody prostě do mulťáku, ty lokal mody a tyhle ty safety a... Jako jo, je to pěkný, prostě uděláš si palubku, jako chce interiér, prostě všecko, ale pičovinky, ale jak říkám, furt to hlídat. Pokud to je jeden mod, který ti přerobí komplet interiér, tak OK, to se to. Ale pokud to máš různý serepetičky a nemáš to třeba od jednoho modera, tak to pak uhlídat, aby to fungovalo, to je prostě... Vítejte jenom ke konci roku, co bylo updateu a aktualizací prostě. Buď to jak na ETSka prostě, tak na Muťák, tak to prostě, to strašný. Ale 40 ne, ten pojedem, ty vole, nebo jak? Co se tam děje? Už jedem. Živáka, vole, tak už jsem vás dávno krouhnul. Když zapnu mod na prasáka, vole, už byste viděli. Left.
Jsou pomaly, ty ATSka jsou pomaly, jak jsem ty byl zvyklý teď ten měsíc na ty ATSka. Bože, ty jo. To tak dlouho trvá. Hodinku a půl, 3000 km v ATSka, na pohodu. Tam nastavíš 128 a už ho tam bereš. Exterky 105, to je jiná strana. Never mind. I'll find a new route. To je Hradec kilometrů některý, no. Boženka, hehe. Thank you.
Forda F4000, ale to je nějaký ten americký pick-up. A je tady autobus, ale pak vyzkouším. Ne, tady ta mapa, já nevím, jestli ji znáš, nebo jestli to. Tak ta mapa má v sobě už autobusový terminály. Že nemusíš nic hledat, že nemusíš prostě profil klasicky přijedeš v každém městě, nebo v tom je vlastně terminál. A můžeš jezdit normálně. Čekej, kámo. A ty jeď, ty prde. Už to tam sázej. Právě v trakitech ta výzva na toho mana, tak jezdím s manem, ale to je hrozný, ty vole, jak to učí, to jak svině. Takový pojízdný kompresor, tomu říká. Tak to musím vydržet ještě pár zakázek. Jeď, už jsi z města skoro. No, šup. No, už tam máš 8 pětek, jeď.
Go straight on. Asi to nebude sranda, jako asi to ani nebude těžké jako dělat, jako dá se to asi naučit, jako dalo by si se to, jako třeba ve farmingu si dělaj si jako mapy, jo, takže to je tak nějaký obdobný prostě, že prostě musíš se naučit v nějakém tom programu a pak už to prostě spájáš do sebe a všelijak toto, no, ale asi to sranda nebude, no.
hezká svíčková. Oh, ty vole, přes se nevšimli do toho strany. Get ready to turn right. Turn right. Ty vole, ale proč mě to táhne tu, když jsem mohl jet rovně? Už jsem o to šmej napřed chtěl jet. No jasný, vole, teď budeme. Jistá mála. Get ready to turn right. Turn right. Go straight on.
mám tady silnici.
straight on. Thank you.
Keep left, and then turn left. Turn left. Keep right. This is where it ends. Já ti volal 7 dobrých. Musel, takže jsem to nestih. Takže, když půjdeme na obídek a potom si dáme co?
Tak jo, takže pro teďkon to, já si skočím na obídek a potom zase dojdu. Tak si zase něco dáme. Takže mějte se zatím a čau čau.